strana 4, prázdná hvězdička, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Máme zde znázornění a podle znázornění napíšeme příklad, který spočítáme. Nejdřív tady byla čtyři kolečka. Čtyřka. Přišel bez a jedno nám sebral. Bez jedné. Rovná se, kolik tam zůstalo koleček? 1, 2, 3, 3 neškrtnutá kolečka. 4, bez jedné, rovná se 3. Druhé znázornění. Tak, nejdřív se podívám na všechna kolečka, která tam jsou. Všechna kolečka. 1, 2, 3, 4. 4. Škrtáme, přišel bez. Bez. A kolik? dvě škrtnul, dvě nám sebral. Čtyři bez dvou rovná se a zůstala neškrtnutá dvě kolečka. Čtyři bez dvou rovná se dvě, nebo taky čtyři minus 2 rovná se dva. A poslední znázornění v prvním sloupečku. Kolik pak tady bylo koleček? Tentokrát jenom jeden, dva, tři. Tři kolečka. Přišel bez škrtal, kolik škrtnul? Jednu a zůstala nám tam dvě neškrtnutá kolečka. To je celý první sloupeček, ten druhý sloupeček čeká na vás, abyste ho vypracovali samostatně.